Haló, přátelé, zdravím vás ze svého původního profilu Jirka Černohorský, respektive profil číslo 1. Haló. Tak, představte si, mám opět tedy odblokován původní profil. Ahoj, Gabrielko. A tedy profilu číslo 1 Jirka Černohorský se budu pokoušet vysílat, než mě to Facebook znemožní, tak jako na profilu Jiří Jura. To profilu jsem v posledním týdnu dělal asi 4 nebo 5 videí takzvaně živého vysílání. A já tady poděkuju, nemáš za co. A prostě ku podivu, co se nestalo, ta sledovanost průměru byla nějakých 25 lidí a oni se z toho Facebooku cítili asi nějaký ohrožený tím černohorským nebo co. Takže, promiňte, já se tady asi vezmu brýle, protože mě svítí sluníčko do obličeje, tak neuvidíte do očí, tak se vám za to omlouvám. Já vím, že to není zrovna zdvořilý, ale ono je to nepříjemný. Takže se vítám vás teda na tom profilu číslo. Protože na profilu číslo 3 Jura, jak jsem řekl, nějaká ta videa, sledovanost mezi 25 dokonce až 40 tisíci. A to během 2-3 dnů, takže Jirka Černohorský se stává, což je dobře. A tak mě Facebook zakázal nebo neumožnil mě možnost na tom profilu už nadále tyhle živé vysílání dělat. Ku podivu jsem to zkusil tady na jedničce a ono to jde. Zdravím tě, Juliane. Tak, co se odehrálo za posledních pár dní? Tak, vyjádřil jsem se ku příkladu k Jaroslavu Foldynovi. Vy všichni víte, jaký natočil video, že jo? Nebo respektive vy, co se zajímáte a co tak nějak lítáte mezi profilem Jirky Černohorského, Zdenka Chytrý, nad Hladíkové a těchhle z těch aktivistů. Takže natočil jsem video, živé vysílání, kde jsem řekl, že podporuji Jaroslava Foldynu za to, co udělal. Myslím si, že to jeho konání, který nebylo takzvaně pro ty sluníčkáře košer, tak si myslím, že i když nebylo z nějakého uhlazeného prostředí, tak bylo víc než dobré. A já jsem to v tom videu jasně řekl. Mně se líbilo na tom to, že prostě se zachoval otevřeně, že si na nic nehrál a že to vzal tak z jedné vody na čisto. A že chápu jeho rozpoložení, jeho rozčílení, protože si myslím o Jardovi, mě bylo ctí, že jsme si potýkali, že si myslím o Jardovi, že je to člověk takzvaně se srdcem na pravém místě. A i když některé jeho rozhodnutí, které třeba udělal v poslanecké sněmovně, mě zrovna krát nesedí, a já jsem mu to aj řekl, a mimo jiné jsem se ho zeptal na těch inkriminovaných Olšanech, kdy vystřelí z té zprodané odporné ČSSD, a on se usmál a řekl mě tam, že si počká, až ho vyhodí. Tak mám takovej pocit, že to asi dlouho trvat nebude, Jaro. Každopádně s tím Magorem, co se setnul a co lítají ty fotky, tak já jsem uvedl, že je to nějaký Jaroslav Uhlíř, ale on se jmenuje Jaroslav. On má nějaký jiný jméno, ale to je Magor. To je, něco neuvěřitelného. Chlapec se dostal do povědomí a to je právě těžký problém těch lidí, kteří vlastně žijí tím běžným životem, jak žijí, práce, rodina, domov, že jo, nějaká zábava. A najednou se dostane na tu popularitu, takovou tu, já teda nevím, já tomu neříkám popularita, protože to je taková blbost, že to je neuvěřitelný, aby si někdo myslel, že se dostal před nějakou tu kameru a já nevím, a teď se o něm mluví, takže je populární a teďka najednou z toho chce něco vytěžit. Já tomuhle nerozumím. Mně tohle nic neříká, naopak pro mě je to takový to nutný zlo k té činnosti, co člověk
pořádá a dělá vlastně a jak koná, že bez té popularity v uvozovkách popularity se tam ta činnost neobejde, protože když to budete hulákat tady někomu vedle přes plot do zahrádky, tak asi s tím uspějete, že jo. Takže chlapcovi ruplo v bedně, zajímala se o něho televize, média, šel se zviditelnit někam do nějakého knihkupectví a začal tam obracet knížky s panem naším prezidentem, s Milošem Zemanem ke zdi, nebo já nevím, co tam dělal. Ježíš, to je takovej blbec. To je strašný. To je prostě strašný. Takže prý, že tam uváděl věci typu, že je naprosto nepřijatelné, aby pan prezident Miloš Zeman byl vedle Jaroslava Foglara. To prostě nedávám tady toto. Opravdu, to, já jsem to někde pokomentoval, že jestli znáte pohádku Král králů, tak tenhle aspiruje na scénář Debil debilů. Protože to je fakt kousek tady tohle. To je neuvěřitelné. No, nicméně pan Jaroslav Foldina by se tady k tomuhle tomu invidiu měl prý omluvit. Já nevím, proč by se měl omlouvat, a už jsem to řekl. Takže znova vyjadřuju Jaroslavu Foldinovi. Jardo, má moji podporu a myslím si, že spousty občanů této země, ty, co tě znají přes Facebook třeba, právě přes ty média, si myslím, že tu podporu ti vyjadřují taky. A určitě, a myslím si, že ty si z toho stejně nic neděláš, z těch bandou, to se nevím, jak bych to slušně nazval, já jsem to v tom videu nazval takovým patřičným názvem těch inteligentních lidí, co tě tam komentujou jako těma různýma přízviskama, tak z toho vím, že si nic neděláš a rozhodně bych opravdu z tohohle si nestřílel, protože si myslím, že je víc lidí, kteří ti za tohle naopak budou fandit a třeba i přehodnotili určitý názor na tebe, že dokázal vlastně být tím běžným člověkem jako každý z nás. Tady mi někdo píše hezkýho něco. Omluvu od Fuduny chce předseda klubu Hamáček od dětství politik, který nikdy nepracoval. Karle, jo, já to vím. Tam těch politiků, kteří v životě nemakali, těch je tam mraky. To prostě nedělali nikdy nic jiného a proto tady tak vypadá. Nemají tu určitou praxi s tím obyčejným běžným životem. Nemají vlastně za sebou víceméně žádný takový ty pády, jak my občané, že jo, občas se nedaří v práci a tady tohle. Oni si proplouvají tím životem tak, aby se neřeklo. A tím pádem prostě nemají ty problémy, že jo, co my. A nedokážou vyhodnotit ty situace tak, jako my, jak když někdo dělal nějaký, co to tam bylo. Že jo, že jim zadali některým těm politikům, aby šli, ahoj Jitko, taky tě zdravím, aby šli nakoupit a pro představu na víkend, co nakoupí jako běžný občan. A oni přijeli k pokladně a v těch vozíkách měli nákupy, jako kdyby se měli připravit na válku. Jo, prostě něco neuvěřitelného. Jo, člověk, když jde na ten víkend, tak nakoupí maximálně, když moc dobře, tak kolem 2000 korun. A to mají ještě do zásob a maso a já nevím, co všechno, na kolik dní. Třeba na další víkend. A oni tam nakoupili cifry za 10, 15, 25 tisíc. Takže oni opravdu mají přehled. Takže pan Hamáček, to je další nepotřebná figura, jak jsem řekl. Pan prezident Miloš Zeman se vyjádřil k tomu, když volili tu osobnost, že by to mělo být fakt osobnost. A to teda zvolili cosi. To opravdu, na něho se podíváte a to je opravdu ten člověk, jak se to říká, že má. Teď si vidíte, fakt ten věk je strašný. Ten věk je fakt strašný. Já si na to slovíčko nespomenu. Že je. To je hrozný se mnou.
No, že ta osobnost, že má tu image, že je pro to okolí, já si nespomenu, napověste mě někdo. No zkrátka pan Hamáček, ne, to není žádná osobnost, která by dokázala pro bohatou stranu vést nějakým jiným směrem nebo přilákat nějaký voliče pro boha. Vždyť to je strašný. Vždyť to je, to prostě nemá absolutně v období, co oni si představují o tom životě. Jim nějaký přemýšlení, co se týče takzvaně selského rozumu, absolutně nic neříká. Absolutně nic. Ne, Sobotka, no to je další příklad, Jaruš. To nemá smysl se o tom Šaškovi bavit. Takže já si myslím, ať si Hamáček vykládá, co chce. Jarda Foldyna se nemá za co omlouvat. Protože vy, co jste tam nebyli na těch Olšanech, kdybyste poslouchali toho Šaška, co ten tam plábolil za naprostý nesmysl. Ono si stačilo poslechnout, on byl v DVTV u toho Veselovského. No, tak to je teda, to byla věc. Charisma, výborně. Romane, děkuju. To je ono, ano. Charisma. Či ten Hamáček, to je prostě takovej tuctovej, nic nevypovídající ksicht. Takže přesně tak, nemá absolutně charisma na to, aby dokázal takzvaně přesvědčit občany této země, že teď ta strana jde tím správným směrem. A vůbec o stranách, o politice nemá smysl, vždyť co si budeme vykládat. Takže to video, co smazali, ten Facebook, bylo o tom, že jsem vyjádřil podporu Jardovi Foldynovi. A druhá část toho videa byla o tom, že je naprosto neuvěřitelný, jakým způsobem se dneska plive, doslova do písmene plive, po vojákách Rudé armády. Neříkám schválně pouze Rusů, ale vojácích Rudé armády, protože v Rudé armádě bylo víc národností. Byli tam Rumuni, byli tam Čechoslováci, byli tam Poláci, byli tam Maďaři, takže po těchto lidech prostě se plive, po jejich životech, který dali za naši zem, Alča, Jiří a Tomá, ten idiot, u nás na psí chalupu, je to skoro můj soused, máš vidět, jak mu u nás lezou do zádele, no to je další věc, lidi prostě, jako já to nechápu. Já si nedovedu představit, že bych viděl pana třeba Babiše někde a najednou bych se s ním vítal. Tak, ale je zajímavé, že pan Foldyna se v médiích objevil až teď. Proč se svým vlasteneckým cítěním? Jirko, já to úplně nedočtu, ale to není pravdou, že jako v médiích. Víš, ty média jako neprosazují žádný vlastenecký názory. Já chápu, že jako ten názor, proč jako ho nemít, tomu rozumím, ale podívej se na to ze širšího pohledu. Můžeš mě říct v dnešní době v televizi, kdo mluví o nějakém vlastenectví nebo o názoru, který by víceméně byl jako ten hrdý národ, vlastenectví, prosazování, zastávání se občanů této země, tyhle názory v televizi, jako proč, jak by ho tam někdo pro boha mohl pustit? To je nesmysl. Ne, ta televize tě tam dá pouze tehdy, pokud má nějakou příležitost nějakého politika, který se vyjadřuje v jiných médiích, než je televize, jiným způsobem, který pro ně není přijatelný, tak toho politika zviditelně je tehdy, pokud ho můžou pošpinit. Pokud můžou po něm nějak plivat, můžou ho nějak dehonestovat, tak potom toho politika, který je národnostní, má třeba to národnostní cítění a to srdce a mluví jinak, tak teprve potom ho jsou schopni zviditelnit v televizi. A to, co říkáš pan Jarda Foldyna, tak já jsem ho zaznamenal dřív, zaznamenal jsem ho díky jeho postoji k ukradenému Kosovu, k humanitárnímu bombardování. Zaznamenal jsem ho někdy v roce 2000,
15 jako jednoho z prvních politiků, který se vyjádřil o imigraci, jo, a tam o tom mluvil. A tam taky byl jako v televizi, no a pak samozřejmě ho utnul, protože on nemluvil pro migraci, on mluvil přesně naopak, jo. Takže to je televize a veřejnoprávní, jo, takže to, ten tvůj názor chápu, ale myslím si, že ne, že nemáš pravdu, jo, takže a myslím si, že teďka Jarda Foldyna zase bude ustřižený, že už to moc vidět nebude. A prostě je to tak, jakmile ten názor já to neřeknu, to slovo, to je strašný ten můj jazyk. Takže jakmile ten názor není patřičně sloučený s názorem toho všeobecného Evropská unie, pro západní směr a tak dále, tak ta televize ho nepustí. A Jarda prostě se tomuhle z tomu teďka vymyká a tak v té televizi taky nebude. Věř tomu, že tohle zase vyšumí jako všechno ostatní. To je chvilková záležitost tady tohle. Veselovský se překonal. Nemohla jsem uvěřit vlastním uším. Jitko, já si myslím, že tomu nemohl uvěřit, tomu pořadu s tím blbem nemohl uvěřit daleko víc lidí. To bylo strašný. Já jsem nevěřil tomu, že něco takového tam může vystoupit. No, takže Jarda Foldyna. Takže zpátky k tomu, co se děje ohledně našich vlastně vojáků Rudé armády, kteří nás osvobodili, nejenom nás, ale osvobodili 80% Evropy. Dneska prostě ta dehonestace těch oslav, ale to jsou i naše státní svátky, prostě to je vidět, prostě v ten den je to úplně zřejmé. Jak jsem v tom videu zmínil, bylo taky, že byl 1. květen, svátek práce, byl 5. květen a byl 9. květen. Dneska máte 8. Tečka. 5. května bylo pražské povstání, to se oslavovalo. Byly vlajky všude, byly na každém domě, ale hlavně byly na úřadech. Byly na úřadech jednotlivých městech. V Praze nic. Absolutně nic. Nula. Prostě nebyly. A říkám, já jsem řekl, jediný dvě vlajky byly na mým autě. Nikdo, nikde jste je neviděli. Neuvěřitelný. A já jsem řekl, že uznávám a mám úctu ke všem hrdinům druhé světové války, jakékoliv národnosti, kteří bojovali za ten, za osvobození, aby skončila válka. Šli se svými životy na to bojiště, věděli to, že tam padnou, prostě, že věděli o tom, že za chvilku nemusí už žít. A s tímhle do toho oni šli. A tady do toho někdo plete politiku a demarkanční čáru a dokonce 68. rok a proto se tady, proto tady plivou po ruských obětech druhé světové války. Já teda nevím, jestli teda všichni lidi věří na inkarnaci s tím, že jako ty mrtví lidé jako vstali a šli nás okupovat v 86. Ty vojáci, co padli, tady prostě někomu hrabe a to těžce. A tady skrz tohle to někdo chce tvrdit a dehonestovat prostě tu Rudou armádu, no to se prostě někdo zbláznil. A tady místo úcty k těmhle těm vojákům prostě a těm padlým, tak Praha položí pět věnců, slovy pět věnců za pár stovek tamhle na Klárově. A viděli jste oslavy v Plzni? A teď se divíte tomu, že lidé jsou naštvaní, že se projevují tak, jak se projevují, že jsou vůči Američanům takový, jaký jsou, že ty názory jsou nenávistný, ty komentáře a tak dále. No, protože si srovnejte do prčec ty počty, i když já jsem řekl, že je úplně tohle, to je víceméně vůči životu toho člověka, tak ten počet přece nemůže být rozhodujícím faktorem, jestli ty nebo oni budeme uctívat. Pro Boha přece ten život toho těch Američanů měl stejnou hodnotu jako život Rumunů, Rusů, Maďarů, Bulharů, Čechoslováků. To přece nemůžeme podle toho posuzovat, podle nějakého počtu. Mně vadí to,
že se prostě oslavuje bombasticky. Celá Plzeň zářila, jak kdyby to bylo hlavní město Ameriky. To mě vadí, že tady na jedné straně je tato úcta, tato oslava, a na straně druhé ticho po pěšině. To mě vadí, to mě přímo sere. To je to neuvěřitelné na tom. A proto hanba naší vládě a našim politikům. Hanba naprosto všem. Já jsem neviděl žádný projev. Neviděl jsem nic konkrétně o tom, že by někdo z těch politiků v té poslanecké sněmovně protestoval proti, včetně komunistů. Možná se pletu, tak budu jenom rád, když mě někdo něco pošle a řekne, ne, podívej se, Jirko, neměl jsi úplně pravdu, tenhle politik se takhle vyjádřil. Co k tomu chcete víc říct? 160 tisíc ruských vojáků, sovětských vojáků, rudé armády padlo na našem území. A jenom proto, že dneska se jede proti Rusku, protože dneska Putin je ten strašný diktátor, tak všechno, co bylo dřív, je najednou, co bylo ruský, je špatně. No to je něco neskutečného. To je něco neuvěřitelného, že pod záminkou toho, že teda tady proběhla v 68. okupace naší země armádami Varšavské smlouvy, prostě se vykašleme na tuto úctu těmto vojákům. To je pro mě naprosto nepřijatelné. Naprosto. Tak, tady něco si přečtu. Jiřík tady zase píše, jo. To pitomci, co řvali na noční vlky, by měli udělat úplně to samé, když už jsou pro USA. Tak by měli vzít taky věnce, kytička, jít uctí památky, padlí Američanů a ne. Ano, mě by zajímalo, který z těch blbů opravdu šel, vzal tu kytku a ten věnec a šel uctit teda tu památku těch padlých, jo. Já jsem tam, vedl jsem teďka malou diskuzi s panem Janem Cemprem, to je taky takovej. Já jsem si myslel, že bych se s ním dalo v určitých věcech komunikovat, ale nedá, ne. Prostě oni jsou magoři. Oni jsou naprosto vymydlení magoři. Prostě oni nám budou vykládat, že my sledujeme ty proruský servery, že my jsme ti, co jsme zblblí a kde si, co si. Ne, oni jsou vygumovaní doslova a do písmene. A pan s Cemprem se snažil se tam komunikovat a potom, co už se mu to nějak nezdálo, tak mě zablokoval. Už se mu nemohl odpovědět. To jsou všichni ty hrdinové. Tak, ať na nás mohou být zase naše děti a ženy. Romane, ano, aby na nás naše děti, ženy mohly být hrdí a mohli si nás vážit jako chlapů, tak musíme zvednout ty prdele a ty šmejdy z té Strakové akademie vyházet do kontejneru. Protože to je jediná možnost, jak tuhle zemi zachránit. Tak, USA čekali, kdo bude vyhrávat. Jarča Navrátilová tady píše něco o tom, že USA čekali, než sovětská armáda začne vyhrávat vlastně a požene toho Hitlera zase zpět přes tu Evropu. Dívejte se, ta historie dneska se zase převrací. To prostě je vidět, to je zřejmé. To o tom nemusíme diskutovat. Protože když ředitelka pořadu Máte slovo u Jilkové zahlásí, že převážnou většinu osvobodili Američané, no tak co si o tom máte myslet. Takže tady jsou přece ale jasná historická fakta. Američané podporovali, a to obě dvě strany. Američané stojí za rozpoutání, ne samozřejmě americký lid, pro boha. To má prsty americká politika. A lidé tehda jako Rothschildové, Rockefellerové, že jo, peníze prostě a dobývání území a ta moc. A oni stvořili Hitlera, že jo, prostě. Takže oni v tom mají prsty. A ve obou dvou válkách. A
o tom se samozřejmě nikdy mluvit nebude, nebo zatím se o tom mluvit nebude. Ale lidé se zajímají, čtou, ne jenom samozřejmě ty nesmysly, které se objevují v novinách a v spisech a v reflexech a tady v těch krávovinách, ale jdou po faktech, po čtení hrdinů druhé světové války, ty, co tu válku prožili, po tomhle se pídí, tak mají ty informace. Takže jenom z logiky věci. Amerika nebyla druhou ani první světovou válkou nějakým způsobem zasažena. Amerika vstoupila do druhé světové války díky Pearl Harboru. Ale už se nikdy nedozvíme, a je to konspirační teorií, že Američané o tomto útoku věděli. A byli na něho víceméně i připraveni. Ale zinscenovali to tak, aby to vypadalo tak, jak to dneska známe. Je to pravda, není to pravda, těžko to můžeme posuzovat. Ale jak se u nás říká, na každé šprochtu pravdy trochu, že jo? Každopádně vezmeme to následovně. V 39. Německo napadlo se Sovětským svazem Polsko. Ale pozor, Poláci, když se krájela Československo, tak si taky ukrojili z Československa. Nicméně, v 39. nám začala ta hrůza jménem druhá světová válka. Ta válka trvala 40., 41., 42. A Německo bylo v Rusku, v Sovětském svazu. Bylo 50 kilometrů od Moskvy. A Leningrad, o tom se těžko dá vůbec mluvit, protože ty filmy, dokumenty, archivní záběry jsou vypovídající, takže člověk onemí, nemá slov. A když si představíte, že Rusové vlastně už bránili u Leningradu malý kousek země před tou Volhou, jestli se teda nepletu, před tou Volhou, tak tam stačila jenom málo. A ten útok by nikdy nebyl odražen. Takže Němci už tam je měli prakticky na lopatkách, jak se říká. Takže ta věc, že se dokázali ubránit, schopit se, ať už to byly jakýkoliv podmínky, a jestli byli tři Rusové a měli jednu pušku, ten padl, onu vzal a ten padl, a tyhle šílenosti, jestli to chce někdo nějakým způsobem hodnotit, nezlobte se na mě, ale to nikomu z nás nenáleží něco takového hodnotit. My můžeme maximálně srovnávat a porovnávat informace, třídit je a říkat si, je možný, tohle je fakt, tohle ne. Ale nemůžeme je nijak hodnotit. Nikoho z nich, my jsme tam nebyli. My jsme nešli do těch zákopů s tím, že za 5 minut můžeme být mrtví. My jsme nebyli v těch zákopech, když vedle nás granát roztrhl našeho kamaráda. Takže jak to někdo může hodnotit? To je neuvěřitelné. A tyhle lidi ještě notabene odsuzovat. Jak? To se někdo zbláznil? Takže když si vezmeme tady ty historické fakta, kde teda až byla zatlačená ta rudá armáda, z jakého, jak se schopili, je to až neuvěřitelné. Že toho, a bylo to díky té zimě samozřejmě, protože oni na to nebyli připraveni, že jo. Pan Hitler, tady tenhle ten dotyčnej, prostě samolibej egoista, který neposlouchal svoje generály, a proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. Báli se mu odpor a tak dále. Jo? Takže Německo dopadlo tak, jak dopadlo, právě skrz tady tohohle z toho pána, který prostě, jeho ego bylo víc než cokoliv jiného. A Rusové začali hnát Němce před sebou. A hnali je celý rok 43. Celý rok. Hnali je před sebou 44. leden, únor, březen, duben, květen. A někdy 6. června, jestli se nepletu, 44. Američané otevřeli druhou frontu.
Nerozumím tomu, proč tady někdo váhal, když ty Němci postupovali vlastně úplně prakticky bez problému a dá se říct skoro bez odporu přes celou tu Evropu až k tomu Rusku. Tam se rozpoutaly ty boje a teď ta Barbarosa, že jo, kdy začala, myslím, že v tom 42. Takže proč ti Američané pro Boha tak dlouho čekali? Na co čekali s otevřením druhé fronty? Teď tenhle ten fakt, jenom tady tahle ta vsuvka, pro Boha, teď se na tom někdo zamyslete. Takže politika v tom hrála obrovskou roli. Zase to byli politici, ne vojáci. Takže ty vojáci nemohou za politická rozhodnutí přece. Takže proč by ti vojáci neměli mít tu naši úctu? Proč by se tady měl někdo vyvyšovat nad ty ostatní? Já tomu nerozumím. Nerozumím tomu, že tedy v Plzni proběhly takovýhle oslavy, nehorázný vůči pohledu na to, když se podíváte na Klárov a tam uvidíte 5 věnců. Od senátu, od poslanecké sněmovny, od vlády a od magistrátu města Prahy. A ještě někdo tam byl. To je to, co vadí spoustě lidem. To je to, co vnáší tady tu hloupou nenávist mezi nás. Mezi občany, kteří potom se tady dohadujeme, kdo, co a jak. Já bych chtěl vyzvat k tomu, přestaňme hrát tu jejich posranou politiku. Přestaňme reagovat na tyhle ty věci podrážděně. Zhodnoťme to, jak to je a udělejme si z toho závěr. A přestaňte my sami mezi sebou se štvát, jestli Američané nebo Rusové. Já říkám, ano, mě to vadí. Vadí mě, co tady udělali. Ale za to nemůžou ti vojáci. Proto nebudu plivat po Američanech. Ať už to v Plzni bylo, jak to bylo. Já nemůžu přece, nemůžu hodnotit skrz Plzeň, kde se udály nějaké fakta a jsou historicky doložitelné, tak nebudu ty vojáky odsuzovat za to, jak se chovali v Plzni, když třeba v Ardenách proti Německu to byla šílená bitva, spousty jich tam padlo a tu Evropu osvobozovali i v Ardenách. Já přece nemůžu tyhle vojáky odsuzovat za to, že tamhle bojovali, dávali své životy, takže v Plzni se třeba zachovali díky velitelům jinak. Nebudu je za to hodnotit. I když ano, historicky se mi to nelíbí. Ale nemůžu prostě ty vojáky za to odsuzovat. Protože já jsem nebyl účastník pro Boha té doby. Takže já vám říkám, přestaňme se štvát takhle mezi sebou. Je to přece hloupost. Problém je jinde. Problém je ve Strakově akademii. Problém je těch 200 lidí, kteří dneska za nás, o nás, bez nás. To je problém. Na ten se soustředíme. Protože jestliže my, občané, furt po sobě budeme plivat, štěkat a ten má názor takovej a ten takovej, tak to je to, co se jim líbí, co jim vyhovuje. Uvědomte si, že politika tak, jak je nastavená, tak kdyby politici chtěli, kdokoliv z nich, tak už nás dávno mohli sjednotit. Dávno. Protože oni mají ty možnosti. Mají média, mají finanční prostředky, obrovské finanční prostředky. Ale co dělají? Co oni dělají? Jenom kecají. Jenom kecají, rozebírají problémy a to je všechno. Myslíte si, že ty zákony, to, co je v naší zemi, tvoří oni? Že zákony tvoří předseda strany KSČM pan Filip? Že zákony tvoří předseda strany ANO pan Babiš? Že zákony tvoří pan Fiala z ODS? Že zákony tvoří pan Bartoš z Pirátů? Myslíte si, že někdo ty zákony z těch lidí tvoří? Nebo že je bude tvořit pan Okamura? Ne. Ty zákony tvoří lidi, kteří tomu rozumí. Kteří se vyznají v těch právech. Ty tvoří zákony. Takže tady se sleze někdo
z těch lidí, co jsou erudovaní, co tomu rozumí, vytvoří ty komise, tam se debatuje, tam to, oni to tvoří. Politici to hodí více méně jenom na nějaký papír, ani ne oni. Oni o tom jenom kecají, žvaněj a když dobře, tak diskutují. To je to, co dělají politici. Já si myslím, že je nepotřebujem. Politiky a politické strany nepotřebujem. Politici a politické strany jsou paraziti této společnosti. Protože pokud nedělají nějaké činy, znám pár politiků, kteří ano, vezmou třeba finance a pomůžou tamhle dětem, tamhle pomůžou nějaké škole a tak dále a tak dále. Jo, pozor, i pan Babiš pomáhá. Ano, pan Babiš odevzdával, nevím, jestli to dělá doteďka, ale odevzdával svůj ministerský plat nějakému fondu samoživitelek, maminek, co vychovávají děti sami. Ale tenhle člověk to nedělá ze srdce, nedělá to z toho, že je empatický, ale dělá to jenom proto, aby se zviditelnil. A to je potřeba taky rozlišovat a myslet na to. Takže tyhle ty věci je potřeba o nich přemýšlet. Takže ne všichni politici pro Boha jsou, je můžeme házet do jednoho pytle. Nemůžeme, protože jsou tam tací, kteří se snaží v tom systému něco opravdu udělat, ale nemůžou takzvaně vyčnívat, protože když začnou vyčnívat, tak se podívejte na Jardu Foldynu. Jo? Takže ten člověk, i když se mi tady tohle chování víceméně zajídá, protože já bych tam asi fakt nedokázal tady tohle to dělat, já bych ho tam vystřelil raz, dva, tak tenhle člověk prostě ten, co opravdu má to srdce a snaží se něco pro tu společnost vytvořit, tak je to v tom, jak se říká, když chceš z vlky býti, musíš s nimi býti. A proto vlastně my nevidíme ty rozdíly. A aby jsme je viděli, tak musíme jít do hloubky těch problémů. Takže říkám, ano, jsou tady politici, kteří pomáhají ze srdce z toho, že vidí neštěstí toho druhého. Ale je jich naprostý minimum. Většina, co tam je v těch poslanců, uvedu jeden příklad za všechny. Pamatujete hádku mezi panem Kalouskem a panem Babišem? Odehrávalo se tam následující. Kalousek tam vystoupil a začal řvát, že to tam ti poslanci nechápou, že ten Babiš krade ty peníze z toho státního rozpočtu, ale že to pro něho nejsou tak veliké peníze, jako ty z těch dotací nebo cosi. A že ať tam Mafra ty prachy vrátí a bla, bla, bla. A pak tam nastoupil pan Babiš, měl v ruce knížečku od nějaké vyšetřovací komise a začal tam s ní mávat a říkat, víte, co je největším, nevím jestli neštěstím této zemi, nebo problémem této země, že 11. přikázání Kalouskovo zní neprokážeš. A začal tam mluvit o obchodech, který pan Kalousek měl s panem Hávou a firmou Omnipol, a což je firma, která obchodovala se zbraněmi. A začal tam bávat tou knížkou a vykládat, co všechno Kalousek udělal a 100 milionů tam a 100 milionů zpátky a jak s tím člověkem tam udělal kšeft a že se mu vysmívá. A co následovalo? Nic. Nikdo z těch poslanců se nezvedl, nešel k tomu pultu a neřekl tak, jestliže toto, co tvrdí pan Babiš, je pravdou, tak já chci vyšetřit veškeré kauzy pana Miroslava Kalouska, co ten šmejd tady vykradl, ukradl za 25 let po rozdělení České republiky, Československa, a chci to nechat prošetřit. Chci, aby bylo hlasování o tom a o tom, navrhuju ten a ten bod zařadit do toho a do toho. Nikdo to z nich neudělal. A to je jeden ten příklad za všechny. Takže politici, politické strany, tak jak teďka to mají,
jak teďka rozhodují, jak teďka se chovají, jednají, jsou k ničemu. Jsou k ničemu. A jenom žerou a žerou a žerou peníze, které jim nepatří. Nepatří. Rozhodují o penězích, které jim nepatří. Protože státní rozpočet jsou finance všech občanů této země, kteří pracují, kteří přispívají do toho systému. Jsou všech občanů, kteří chodí nakupovat, kteří platí v obchodech. To jsou peníze, které putují z těch firem, že jo, za to zboží a tak dále, a všechny těch služeb, co děláme, platíme na úřadech. Tak tyto peníze jsou naše finance, které dáváme do státního rozpočtu. Ty finance patří občanům České republiky. A o těch financích rozhodují ti, jež k těm financím nemají absolutně žádný vztah. A proto to tak vypadá. Příklad? Jednoduchý. Kdokoliv z vás, kdo pracuje v jakékoliv firmě, chcete přidat? Tak co musíte udělat? Musíte jít, třeba se naučit anglický jazyk. Musíte jít na rekvalifikaci, musíte jít třeba na konkurs, teda na vyučování počítače, zdokonalit se v čemkoliv. A až tohle dokážete, tak potom řeknete tomu šéfovi, podívej se, pracuju tady 15 let, teďka tohle, byla by možnost mě zvednout finance. A ten šéf, když je uznalej, tak řekne, jasně, pracuješ pro mě 15 let, pracuješ dobře a domluvíme se na této částce. Souhlasíš, nesouhlasíš? Tohle to zní přece rozumně, ne? Jestliže něco chci, tak musím ukázat, že na to mám. Musím prokázat tu svoji práci. A tím pádem mám nárok za tu práci na tu odměnu. Ale nemůže to fungovat tak, že tady jsou, že oficiálně, jak už jsem několikrát řekl, je tady přes 70 tisíc lidí bez domova, milion lidí se nachází na pokraji bídy, další miliony lidí jsou v exekucích, nemají možnost splácet, musí chodit do třech prací, aby vůbec mohli třeba uživit svoji rodinu, aby mohli splácet i svoje pohledávky. Lidé musí pracovat, aby si na svůj život vydělali. Jsou tady důchodci, kteří žijou z menšího plat důchodu než je 9 tisíc. Ale páni poslanci, zvednou nám energie, tak si musíme zvednout ty platy, ne? A co udělají? Já si chci přidat. Kdo je pro? Kdo se zdržel hlasování, kdo je proti? Tečka. Tohle musí udělat a má 8 tisíc v kapse jako poslední. To je super, ne? Si představte, že byste vy, co třeba pracujete v pokladně v Albertu, vzali ten telefon a zahlásili ředitelovi, řediteli, příští měsíc nám zvedají elektřinu. Takže já si beru z pokladny 2000 měsíčně navíc. Tečka. Takhle funguje politika. Notabene to máte dál z toho rozpočtu, jak ty peníze kradou. Formou odměn. Oni jsou schopni si na těch ministerstvech rozdat prý přebytek toho, co dostali ze státního rozpočtu. Jaký přebytek, když se tady bavíme o tom, že naše země má dluh 2 biliony korun. Takže jaký přebytek? Ano, to bene, když se budeme bavit o financích, tak jednou natočím takový video a vysvětlím spoustě z vás, co si myslíte, jak nám funguje ta ekonomika a finance, tak jak funguje bankovní systém, z čeho se tvoří peníze a v jakém bludu žijeme. Takže dejme tomu, že se teda vrátím k tomu, že páni poslanci takhle zvedají ruku, aby si přidali peníze. Rozdávají si odměny z neexistujících přebytků. A tenhle stát takhle funguje. A my pořád, jak idioti, chodíme k volbám a říkáme si, no tak tentokrát to není on, tak to bude tamten a tohle nový svěží vítr a ten se mi líbí, on má úžasný program. Ježíši Kriste.
Lidi svatí, už to pochopte. Už to fakt pochopte. Ty volby za současného systému, jak jsou nastaveny, nemá kdokoliv cokoliv šanci tam změnit, pokud on sám nebude chtít. Pokud ti poslanci sami teďka nebudou chtít třeba ty body SPD, který tam se hlásí a jsou v programu SPD, pokud oni sami nebudou chtít říct, ukážeme občanům to, že opravdu jsme ti správní politici a pojďme udělat tady tuhle věc, protože je to správné. Vůči tomuto národu, těmhle lidem je to správné. Neudělají to. No proč pro Boha by to dělali? Jim ten systém vyhovuje. Bohužel. Takže co s tím, přátelé? Budeme se na to pořád dívat? Budete se pořád spoléhat na někoho, že to za vás někdo vyřeší? Já si myslím, že bychom už měli začít konečně uvažovat trochu jinak. Ta politika se dá změnit, ale musel by to chtít někdo změnit. A já teď ještě počkám. Počkám nějakou chvíli, jestli ta výzva, kterou jsem dal stranám SPD a KSČM, jestli dojde k nějakému pochopení a jestli oni nás vyzvou. Jestli nás vyzvou k té demonstraci. A nebo jestli to bude zase jenom demonstrace SPD nebo demonstrace KSČM na svém vlastním písečku, bez toho, aniž by takzvaně vyzvali ty občany. Protože oni, víte to, proč demonstrace, jestli se budou konat, tak to nebude proti Istanbulské smlouvě. Nebude to proti Makarešské smlouvě, i když to tam třeba bude zmíněno. Oni se totiž blíží komunální volby, víte? A opět je potřeba nalákat ty ovečky, protože jim se zase musí něco naslibovat. Zase musí nám předhodit tu kost s tou šunkou, která už je víc než ohledaná. Jo? A my se po ní zase vrhneme. Tohle teďka budou ty demonstrace, proto se budou opět konat, protože se blíží komunální volby. Tak já se tady podívám trošičku zpátky, jestli to nefunguje. Tak, čekáme, už ne to nic, tak Jirka, tohle. Neodsuzuj vojáky, ale vlády. Ano, je to tak. Neodsuzovat vojáky, ale vlády a politiky. Všichni tu tenkrát byli, když se bombardovalo. Mám stejný názor, absolutně. Jiří, jsi chytrý borec a máš vůdcovské schopnosti, běž do politiky. Sjednoť opravdové patrioty České republiky. Petře, děkuju ti. Já beru to tak, že používám zdravý selský rozum. To, co vím, jsou zkušenosti z mého života. Myslím si, že vím to, jsou tady rozhodně chytřejší lidé, než jsou já, kteří mají daleko větší vědomosti a z různých oborů. Jo? Jsou lidé, kteří mají daleko větší přehled, než mám já. Takže já ano, já to beru tak, že jsem člověk, který má vlastní názor, má ten zdravý selský rozum a má pokoru. Mám pokoru k lidem, kteří jsou víc studovaní než já, kteří mají ty vysoké školy, protože na to prostě měli. Já jsem na vysokou školu, já bych na ňu nikdy neměl. Mně to nebylo dáno, já jsem se učit nechtěl, mě to nebavilo, já jsem byl vždycky ten sigr. Mě bavily vždycky ta práce s těma rukama, proto jsem šel tím tesařem, i když já jsem chtěl dělat dřevomodeláře, ale se 6 štverkama to nešlo a s trojkou schování už vůbec ne. Říkám, já jsem byl na základce sigr, i když ta trojka schování vypadá strašně, tak to bylo skrz blbost. A to jednou taky řeknu. Každopádně
politika, Petře, mně se do ní nechce. Já jsem prej už Němců, prej už politiksu, já říkám, že ne. A řekl jsem takovou jednu větu, je to taková slovní hříčka. I když politikem budu, politikem, i když budu politikem, tak politikem nikdy nebudu. Myslím si, že to nebudu vysvětlovat a nechám vás, ať si s tím lámete hlavu. Každopádně, tahle činnost, kterou dělám, já ji nedělám, že ji dělám rád. Já udělám opravdu z přesvědčení. Dělám ji proto, protože mě k tomu donutila situace v naší zemi. Proto to dělám. Proto do té politiky opravdu chci. Jo? Chci z přesvědčení. Ne proto, že bych sem se na to třepal na nějaký místečko. Ne. Pokud by tady byl člověk v politice, který by byl něco jako přes kopírák já, tak já ho budu podporovat. Ježíš Maria, já ho budu sdílet, já budu zvát lidi, pojďte podpořit toho člověka. Je to ten správnej, má to srdce, je to empatický člověk. Dokázal tohle, podívejte se, tenhle čin uskutečnil, on za to stojí. Pokud bych viděl toho člověka, tak to udělám. Opravdu. Já si myslím dokonce, že tam jsou ty politici. Že tam jsou takové lidi, takový lidi, jak jsou já. S tím srdcem. Ale zatím se pořád bojej. Bojej se úplně vystoupit z té řady. A možná se jí dočkáme, protože ta doba, která přijde, bude ještě horší. Ten vlak z té Evropské unie, přátelé, je rozjetej. A ten k nám dojede. Věřte tomu, že jo? A jestli si někdo myslí, že ty migranti tady nejsou, je to nesmysl. Naprostej. A já vám můžu říct hnedka jeden takovej malej důkaz. Já si prověřím ten hotel, prověřím si tu firmu, která to vlastní. Je to prý někde v Praze, Strašnicích nebo Střešovicích. Teď je nevím, teď bych kecal. A teď si představte, je tam hotel, ten hotel koupila německá firma, německá společnost a ten hotel je plnej černochů. Plnej těchhle z těch lidí, kteří nám budou všichni tvrdit, že tady nejsou. A není to jenom tam, je to na vícero místech v Praze. Vezal jsem dalšího člověka, který mě řekl v Záběhlicích, z bývalý restaurace dělají středisko pro imigranty. Takže ta Evropská unie, vůbec ještě my ani nevíme, nevíme úplně všechny ty svinstva, které už oni provedli, co s náma provedli a s čím politici souhlasili. To je prostě šílený. Takže to, že politika pro mě, no, já proč jsem řekl, já prostě nevidím jinou možnost, než tam do toho vpálit. A to za pomocí právě Evropského parlamentu. Protože vstoupit na politiku v České republice je strašně těžký. Za prvé, vy jste musel fakt líst někomu do prdele, takzvaně, aby vás vzal s takovýma názorama, jak mám já. Jo, to prostě nepřipadá v úvahu. Teď je to, co vám říkám, pořád jim nejde o naši zem, ale o koryta, o peníze. A s tím já prostě nemůžu souhlasit a to mě vadí. Takže ty současné politické strany jsou víceméně pro mě nepřijatelné za těchto podmínek. A oni mají ty volby velice dobře udělané, abyste tam s novou politickou stranou bez financí, bez toho, aniž by vás někdo podporoval, získal obrovskou podporu, abyste se dostal do poslanecké sněmovny. To je prostě velice těžké. Oni, že jo, 14 kandidátek, 14 krajů, 5%, musíte uspět nejenom vy sám osobně, ale všichni ostatní. Teď v těch krajích je to pěkně rozdělený, že jo. Teď potřebujete, aby vás v tom daným kraji, za který kandidujete, znalo minimálně, já nevím, třeba 5% občanů toho kraje, abyste byl schopen se prosadit. Takže do politiky poslaneckou sněmovnou touhle to nepřipadá v úvahu. Proto jsem zvolil tu možnost jít do politiky, jakoby obklikou do té české politiky, a to přes ten Evropský parlament. Protože tam vlastně je volba toho politika celorepubliková. A
když to pochopíte, mými přátelé, tak berte to tak, že potřebujeme nějakých plus minus 35 tisíc hlasů pro Jirku Černohorského, pro ten politický subjekt, za který budu kandidovat, a jsme tam. A najednou se nám otevírají úplně jiný obzory, co se týče té naší aktivistické věci. Protože to jsou ty finance, ty potřebujeme. Protože jo, to je spousta keců o tom, jak já, dluhy a kde si, co si. To taky bude, s Martinem Bémem už se domlouváme, jiný médium Martina Mojmíra, a já budu dělat takovou malou zpověď a zase odhalím ty svoje, ať už to budou moje zápory, ale i dejme tomu ty kvality, které já se snažím těm vám lidem předkládat, prostě to srdce, upřímnost, čestnost, prostě tyto věci. A řeknu tam právě i ty svoje chyby a takové ty věci, které nejsou úplně nejlepší, které jsem se prostě v životě dopustil. A vysvětlím vám, proč právě ten Evropský parlament, proč přes tady tohle. To bude i v tom videu, jo? Ale teď prostě ten Evropský parlament, prostě si to vemte, je nejschudnější. Protože říkám, volí celá země, není to lokální, jo? Ahoj Sany, zdravím tě taky, kamaráde. Jo, třeba Sany, to je taky člověk s tím srdíčkem. To prostě poznáte, jak se vyjadřuje, jak mluví prostě, jo? Je tam u toho Sanyho je tam pořád ještě taková ta určitá naivita, protože i já jsem naivní, pozor. A u toho Sanyho tam je to docela vidět, jo, prostě, protože je v té Kanadě, není tady v té České republice, ty lidi kolem nás nezná prostě, jo, nezná ty naprostý svinstva, který se mezi námi dějí. Takže je tam tady to, ale jinak je to člověk, který je upřímný a má to srdce na správném místě. Takže ještě jednou ahoj Sany. Tak, čekejte, tady máme další. To je ta největší ostuda slavit osvobození. Já už jsem to se vracet nebudu, tam je to jasně daný. To brožuru Jitka, tu brožuru mám v počítači v PDF a je to hodně výživné čtení. Jituško Kuzdasová. Ono se nám to nějak přerušuje. Takže jestli tě můžu poprosit, do chatu mě pošli maila, já ti pošlu svýho, pošleš mě to, já si to rád prostuduju. Takhle to řekl Babiš. Víte, co je největší tragédie? Tomu už se Karle vrátit nemůže, ale je to tak. Jenomže dnes se to ve firmách jede tak, že pokud se ti to nelíbí, Jirko, já to vím, ale ono to brzo skončí. Já se hlásím do parlamentu, ahoj, no výborně, Monča. Říká se tomu monetární systém, velmi správně, Moniko. Ano, je to monetární systém, co se týče té naší ekonomiky, financí, kdy vlastně peníze se tvoří z ničeho, tvoří se z úroků. Bohatí okrádají chudé, přesně tak to je. A když půjdeme do historie, do státu Atény, že jo, Sparta a tak dále, tam jsou takové informace, o kterých byste si řekli, že to snad ani není možné. Že už tenkrát věděli, co se týče lichvy, lichvářských půjček a tady tohohle z toho úrokového systému, co je na tom všechno špatně. A k tomu říkám, bude taky tematický určitě video. Zlaté padáčky, no Ježíš Maria Zdenku, o tom si vůbec nemusíme vykládat. Jenom naši poslanci, když teďka odcházeli, že jo, po volbách, 300, 400, 500 tisíc a oni si to zaslouží. Ježíš, nebudu se o tom radši vyjadřovat. Pryč o to. Jirko, pošli mi tu brožu. Jitko, ano, přesně tak, ať to je. Tak po dobrém to už zkrátka nepůjde. Ano, Moniko, nepůjde. Hofík Zdeněk Hofman nějak musí objasnit svoji krádež, tak to zlegalizuje. Je to tak, říkáš, vezmu si přebytky, přesně tak, ano. Ne, po dobrém to nepůjde, víme to, po dobrém to nepůjde. Kapři si rybník nevypustí, přesně tak, Záviši, je to tak. Romane revoluci, už potom voláme hrozně dlouho. Uděláme velkou demonstraci, už se přichystá v červnu. Já vím, že mluvíš za SPD. Já jsem zvědavý, jestli vyzvou právě, aby jsme se všichni spojili a bez toho, aniž by to byla demonstrace za SPD, to je právě ten problém. Protože spousta lidí SPD nevěří. Ne těm lidem v SPD, ale nevěří vedení SPD. Nevěří panu Okamurovi osobně.
takže velká demonstrace za těchto podmínek nebude. Pokud se nesjednotí ti politici a nevyzvou nás jako občany, aby jsme se sjednotili bez politické příslušnosti, tak bohužel, bohužel, vydlejdeme na ně, no nebudu to radši komentovat. Tak, 20. června, všechno jde, když se chce. Je to o lidech, Jirko, to přece víme. Sakra, co s tím, ze všeho je mě špatně. Martino, co s tím? Je to prostě o tom, že potřebujeme se zviditelnit, potřebujeme se dostat právě k těm odporným financím, k těm zasraným penězům, aby jsme dokázali naše názory šířit, aby jsme se dokázali zviditelnit na těch billboardech, udělat si, já teďka znova budu vypracovávat projekt na tu akci Pošli to dál, kdy jsem chtěl dostávat informace mezi lidi za pomocí dodávky, větší dodávky, která bude na polovinu rozdělena. Z jedné půlky té dodávky bude informační středisko s velkoplošnou obrazovkou, připojenou na internet, mít videa na tom, mít na to programy všech těch našich slavných televiz, mít tam xerox, tiskárnu, kopírku, prostě mít to informační středisko, audio-video systém napojený, nahrávání a tak dále a tak dále. To měla být ta polovina z té dodávky. Druhá ta polovina by byla takzvaný, co tomu politikovi dává tu důvěru, to Babišovo. Koláčky zadarmo, rohlíčky, párečky, bumbání, lízatečka pro dětičky, jak říkám. Tohle měla být ta dodávka, s tím jsem chtěl jezdit po městech, dávat informace těm lidem, ne je přesvědčovat, informovat je. Tenhle systém informací potřebujeme dostat lidi, získat lidi pro nové občanské hnutí, protože to, co se teďkom vytváří, tak jak to oni to zamýšlí, já vím, že to je těžký zase říct, Jirko, ale ty možná budeš stejný, jak ti všichni ostatní. Co vám mám na to říct? Buď mě opravdu věříte v tom, že jsou ten empatický člověk, který to myslí pro tu naši zem, anebo ne, já vás nemůžu přesvědčovat, tak jako nějakýma slovama. Já vás budu chtít přesvědčit skutky a činy. Takže tato ta dodávka, a kdybychom měli ty finance, tak nemusí být jedna, můžou být dvě, tři, protože my se nedostaneme k médiím. Takže si je musíme vytvořit sami. Je potřeba informovat ty lidi. Chtělo se to jezdit ten rok, celý rok po té republice, mít to jedno jediný datum, dávat ty letáčky, tu informaci, sejdeme se tehdy a tehdy před tou Strakovou akademií na té jedné velké demonstraci, tady tohle datum, s tím, že tohle by se šířilo celou tu dobu po té zemi, ty lidi by o tom věděli, by věděli, co by se tam událo, ale už by samozřejmě dostali materiály k tomu, jakým směrem by se to občanské hnutí mělo, jakým pojede, jak chceme využít prostě třeba jak změnit ústavu, protože ústava se ne změnit, ale upravit se musí, protože dneska už je tam spousta sviňáren, jakože zahraniční mezinárodní smlouvy jsou nad našimi smlouvami, nad ústavou České republiky. To je něco neuvěřitelného. Tohle se musí změnit. Prostě tohle nejde, aby někdo rozhodoval tamhle někde v Bruselu a nám bude určovat, co my tady budeme mít a co ne. To prostě neexistuje. Takže ústava se musí změnit. Musí se zjednodušit zákony a dají se zjednodušit. Ale tohle všechno je potřeba mezi ty lidi dostat, aby viděli tu cestu. Tohle jsem chtěl. K tomu by sloužily ty peníze právě z toho Evropského parlamentu. Protože si představte, že ten europoslanec bere 500 tisíc měsíčně. To je šílený. Já nevím, jestli těch 500 tisíc má jenom pro svou vlastní potřebu, a nebo jestli tyhle finance ještě jsou vlastně jakoby ty náhrady a tak dále a tak dále. Takže berte to tak, že ten europoslanec, pokud by to bylo 500 tisíc, teda že je to na toho ještě toho asistenta, tu kancelář, cestování, jo, tak něco utratí. Jo, na tu spotřebu a na to nějaký peníze padnou.
ale z těch 500 tisíc, Ježíši Kriste, kolik zůstane? Já nevím, minimálně 250, 300 papouchů. A teď si představte, že tyhle peníze, tak jak to slíbil kdysi Petr Mach, že ty finance bude dávat na stranickou pokladnu. Jak to tam dopadlo, jsou kolem toho různé řeči, já to přesně nevím a proto to nechci nějak rozvádět, ale prý to nedopadlo. No a mě ta myšlenka tak nadchla, že v tom vidím tu naši šanci. Získat tyhle finance pro ten odboj, co my děláme. A zviditelnit se za pomocí těchhle z těch financí. Získat právě, udělat tady to naše médium, udělat propagaci dalších médií, jako třeba jsou internetová rádia, televize internetové, protože těm taky chybí finance. A tohle tím bychom si všechno mohli financovat, jo? A tím pádem dostávat ty informace mezi lidi. A bylo by to rozhodně efektivnější, než to, co děláme teďka. Protože to, co teďkom děláme, se rovná bohužel nule. Jo? I ne úplně samozřejmě, protože ty lidé jsou informovaní. Kdyby to nefungovalo, tak není 500 tisíc voličů SPD. A v tom byla veliká šance. Já už jsem to řekl několikrát a nebudu se opakovat, protože byste mě zase nadávali. Ale já to zase udělám, věřte tomu, že jo, protože to je té výzvě, co jsem dal, nevěřím, že to na to někdo z nich bude reagovat. A nejsou schopni přejít ty svoje ega. Já klidně. Když oni tu demonstraci udělají za podmínky, že se jí nezúčastní Černohorský Jiří, tak já se jí nezúčastním. Nepotřebuju. Když to dokážou, já tam nemusím vystupovat, abych byl ten kámen, ten spor mezi nima, protože se to neuskuteční. Ne, já se nepotřebuji zviditelňovat, já na to seru. Takže pokud oni to dokážou, ale obávám se, že k tomu nedojde. A pochopíte pozdě, sice pozdě, no nevím, ale prostě pochopíte to, co vám celou dobu říkám, že bohužel v tom pravdu mám. I když jste teďkom přesvědčeni o pravým opaku, ale já vás nebudu přesvědčovat, protože to je to, co říkám, je to nesmysl, musíte se o tom přesvědčit sami. Takže europoslanec 500 tisíc korun a teď si představte, říkám 250, 300 tisíc měsíčně, budu těch peněz se vzdám, já se jich vzdám pro tu naši věc. Jo? A tak, jak mě teďkom slyšíte, je to moje slovo a moje slovo je pro mě víc než nějaký papír. Já chci pro tu zem něco udělat, něco, aby jsme se tady měli dobře všichni, bez rozdílu, bez rozdílu barvy, bez rozdílu pohlaví, chci, aby jsme se tady měli dobře. A je to proto, že mám pro Boha dceru. Je to proto, že mám rád děti a že vidím tu hrůzu, co se děje. Bylo by úplně směšný, trapný, a jako k čemu bych si ty peníze nechával, když vím, že jako co, snad spustuje do strožoku a pak si s nima podpálím svůj vlastní pohřeb, Ježíši Kriste. Takže ty prachy, říkám, bych využil na tyhle dvě činnosti. Byly by to dvě kampaně. Jedna by byla informační, kde by jsme nabírali občany pro tu naši věc, aby jsme vytvořili naše politické hnutí, které by šlo potom samozřejmě do těch voleb. Za pomoci toho, že teda v Europarlamentu získáme tyhle ty finance. A druhá kampaň, já jsem mu nazval takzvaně zatím pracovně dobrý skutky, a bylo by to vlastně něco v tom směru, že i z těch peněz by se dělaly konkrétní činy pro konkrétní lidi. Pro konkrétní spolky, pro konkrétní třeba maminky, třeba seniory, třeba děti, aby bylo opravdu vidět, že ten Černohorský nekecal a že ty finance prostě dává těm potřebným. A takhle získat a opět přesvědčit nebo ukázat těm lidem, aby oni sami se přesvědčili o tom, že to jde. Že ta politika se dá dělat jinak. Ne tímhle s tím zasraným odporným způsobem, jak to všichni dělají. Myslí jenom na sebe, na svoje koryta, na peníze. Místo toho, když někdo dostane obrovské finance z našeho státního rozpočtu, aby je využil právě třeba tím způsobem, který říkám teďka já, tak ne. Oni si koupí nové auta, postaví si za to nové baráky, jedou si na dovolenou tamhle do Karibiku, válijou si tam ty svoje šunky, ale pro klasického občana, pro běžného občana neudělají z těch financí vůbec nic. A jestli si myslíte, nebo mě chcete tvrdit, že nemám pravdu, tak vás vyzývám, jednoho vedle druhého.
Jestli víte o nějakých činech, kteří politici udělali nezištně a dělají je dále, ne jeden nějaký skutek, který prostě udělal kolem toho humbuk, televize, tohle a tohle. Ne, nezištně. Jestli vy víte ze svého okolí, že některý politici, kterým známe, dělají tyhle ty věci, že vezmou ty finance, které dostali z toho státního rozpočtu, ty naše finance a využívají je pro občany. Tak jestli tohle víte, tak mě o tom prosím vás napište, jo? A pak se můžeme dále o tomhle s tom bavit. Tak, politikem se stane ten, kdo bude hrát tu jejich... Jirko, ne, jde to jinak. Já vím a jsem o tom přesvědčený, že to jde jinak. Střešovice, Pavla Urbanova. Jestli prosím tě víš přesně trošičku víc k tomu, tak mě to napiš. Děkuju. Politika není pro takové lidi, jako jsi ty, podobné jako pro Karla Kryla. Ne, Miroslave, já rozumím, co mě chceš říct, ale ne, nesouhlasím s tím a já jsem prostě přesvědčen o tom, co říkám. Tak, politice by Juru opravdu smetli, spíš odstranili. Ano, Karle, ale s tím, víš, ono to zní, jak se to říká, samolibě nebo moc, hergot, zase to nedokážu to slovo najít, moc sebevědomně to zní. Ale já, když jsem pochopil, co jsem vlastně rozjel tou svou hubou nevymáchanou, tak jsem přemýšlel o tom, co to vlastně pro mě bude znamenat, co to bude znamenat pro můj život. A dospěl jsem k tomu, že jestliže do toho opravdu chci jít, tak tomu musím podřídit spoustu věcí. A proto třeba jsem sám. Abych neměl vedle sebe někoho, koho bych miloval a přes kterého by mě někdo mohl vydírat. Jo, mě to chybí, co si budeme vykládat, jsem empatický člověk, a mám rád děti, proboha, rodinu, všechno, ale já jsem se proto prostě rozhodl. A podřizuju tomu opravdu všecko. Takže ano, i to jsem zvažoval, že jsem, mám ty myšlenky, že co se bude dít, když mě budou chtít odstranit. Já, to už záleží na vás, ne na mě. Tam už potom jde o ty lidi všechny kolem mě, jestli mě s tím pomůžete a víceméně i vy mě budete chránit. Já sám nemám šanci, ale já jsem do toho s tím šel, takže já s tím počítám. Říkám ano, zní to možná na bubřele, ale taková je pro mě realita, podle mě realita. Děkuju Peťo Konečný, děkuju ti za podporu, budeme ji potřebovat. Jirko Radku Hroudku taky děkuju, Jirka Hlava, já bych ještě počkal, až seberou policistům zbraně. Ježiši, Jirko, oni už jim je berou. Oni je berou v té západní Evropě, tam už proti těm demonstratům, jako ta demonstrace ve Francii, kde to bylo, nebo v Itálii, tam šla horda tady těchhle z těch černochů s tyčkama, se zbraněma v rukou a házeli po nich kostky a oni neměli ani štíty. Neměli obyčejný tomfy. A borec se tam chystal takhle, jako, že proti němu půjde jako boxer. To nedej bože, ne. Policisté musí to vidět úplně jinak. Počkej, už jsem ve zprávách, co si četl, že Ježíš, o tomhle kreténovi já se vůbec nechci ani bavit. Bělobrádek je, to je vlastizrádnej parchant a já vůbec nechápu, že se o KDU ČSL dávno nezbavila tohle hajzla a Hermana taky. Ježíš, já jsem zase sprostej, oni to zase smažou. Ach jo, ne, bez zbraní. Jirko, představ si, že já vím, že spousta, ale opravdu spousta řadových policistů jsou s námi. Ale oni jsou to stejné jako my, když to už pochopte. Vy máte prácu, oni mají práci. Ano, je taková, jaká je. Ať už to jsou ty speciální pořádkové jednotky nebo řadoví policisté. Musí nás takzvaně držet na té úzdě, že jo, prostě umírňovat nás. Takže ono to vypadá, že jdou jakoby proti nám. Ale já vím a jsem přesvědčen, že většina policistů je s námi. A souhlasí s námi, protože oni to nejsou takový vygumovanci, jak ti politikové. Takže policie bez zbraní, Ježíši Kriste, jenom to ne. Tady jde o úplně něco jiného. Ukažme jim my tu občanskou odvahu, tu naši jednotu,
pojďme před tu Strakovu akademii, přijďme tam, vydržme tam jeden den, vydržme tam druhý den, další tam přijdou, nabalíme se jeden na druhýho, bude nás ten počet, který potřebujeme, a v tu chvilku ti policisté pochopí, že je to je to, co jsme, na co jsme čekali. A my jdeme s těma občanama, protože teď se to zlomí, teď je tady jich 200 tisíc, pro Boha, je ta Strakovka obklíčená, jsou tady tohle, už oni nás nemůžou zastrašit. Policistů v celé České republice je 30 tisíc plus minus autobus. A ne všichni prostě půjdou, seberou se a řeknou, ne, my proti těm lidem nepůjdem. A dneska policie, viděl jsi ty statistiky? Do policie se už nikdo nehlásí, policisté odchází, policisté chybí, už zkouší nábory 150 tisíc pro policisty, aby tam přišli. Ne, ten systém je v rozkladu a tady už chybí prostě ta zápalka, která to škrkne, a to bude ta demonstrace. To bude ta demonstrace, přijde pravá revoluce. A my musíme před tu Strakovu akademii a budeme klást ty požadavky a ty kriple od tam nepustíme. Buď je nepustíme od tam, nebo je nepustíme dovnitř. Prostě ta revoluce musí přijít. Žádné volby to nevyřeší. Volby a tyhle věci prostě ne. Takže nezlobte se na mě, zapomeňte na volby za tohohle současného stavu. Ne. Takže jak to tady píšete, řada z vás, revoluce, ano, prostě tak to je realita. Tak, Jiřík, píše Monče, tak to nic, tak potřebujeme sestavit dobrovolnou armádu. Romané, to je na strašně dlouho, ale ono se to tvoří. Sany, tak ještě jednou, zdravím tě, nemáš za co. Opět, Zdeněk, v jednotě je síla, musíme zapojit. Víme to, ano, Zdendo, jeden pro vás. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Ahoj, Aničko, taky tě zdravím. Tak, no jistě, zlaté padáky, pan, zvláště pan Kabátek, to je hezky. Pan Kabátek. Tak, Krteček. Petr, tenhle pán má dobrou vůli, ale je to jen plácání, nic nenadělá. Víš to, Petře, já si to nemyslím. To je tenhle ten tvůj názor, to je přesně ono. Tohle oni chtějí. Toto chtějí politici, aby tohle jsme mluvili, aby jsme takhle se k tomu stavěli. Nic se nestane, nic se nezmění, nemáme šanci, nemůžeme udělat, nemůžeme to změnit. Ten systém je takovej a makovej, takže... Krteček, Šmitlíček, Petr, nezlob se, nemáš pravdu. Nemáš pravdu, kamaráde. Karel, a pozor, já ti tam dám hnedka ten like teda. Je dobrý nápad, český Nigel Farage, to bychom potřebovali někoho, kdo by jim odplic řekl. Karle, ono, jasně, tam jde o to, že musíš hrát jejich pravidla, ale musíš hrát tu jejich hru, ale nemusíš hrát jejich pravidla, jo? Takže rozhodně ten Europarlament je podle mě cestou. Tak, jak to přesně já si představuju, to asi nepůjde, ale říkám, chtěl bych to tímto způsobem vlastně dostat ty informace mezi lidi za pomoci těch financí. Tak. Uvědomte si, že v České republice nám už nic nepatří. Ježišmarja, a co má být? Co má být, Petře, že nám nic nepatří? Ono nám někdy snad něco patřilo? Vždyť to patřilo všechno oligarchům, vždycky lidem, kteří měli peníze. Co se týče státních podniků, ano, to je věc jiná, to máš pravdu. Ale pro Boha, co to má být? A i když nám to nepatří, no tak se hold nedá dělat, budeme si muset plivnout do dlaní, budeme mít mozole, z nich nám poteče krev, ale hold, budeme muset tu naši republiku znovu vybudovat. A já vidím první věc třeba zemědělství. Obnova zemědělství, ano, Babiš, ten kripl, nám zničil spodní vodu, bude to obrovský problém, zničil půdu pomocí řepky, obrovský problém, ale nejsou neřešitelné.
První, co je předpoklad toho, aby jsme mohli pracovat na obnově České republiky, je nakrmit tento národ. To znamená zemědělství, polnohospodářství, živočišná výroba. Tohle obnovit. Nemyslím si, že by toto měl být tak obrovský problém. Něco jiného je průmysl. Ano, to je pravdou. Toto je problém. Ale opět, zase, uvažujme v rovině, kde je kvalifikovaná síla po té Evropě. Myslíš si, že vezmou ty svoje závody výrobny a přestěhujou to všechno tamhle do Vietnamu? Jak? To neexistuje. Takže ať si to klidně vezmou. Ať si to klidně vezmou. Já nevím, třeba Tatra patří nám. Jasně, Škodovka je nějaký koncern a tak dále. Ale zase je to o penězích. A jestliže dneska, jak se řekl, o financích budeme mluvit příště někdy. Jestliže fungují finance tak, jak fungují, no tak si Škodu zase koupíme zpátky naši značku a začneme vyrábět tak, jak chceme my a ne jak nám nějaký koncern bude něco vykládat. Stroje? Ježíši Kriste, ať si je odvezou, no tak se vyrobí, udělají se nový, nakoupí se jinde. O co jde? Takže ne, že to nejde, že nám nic nepatří, takovýhle názor já odmítám. Prostě toto je k ničemu. Já nebudu rezignovat jenom proto, že je před náma naprosto šílený úkol. Hotovo. Takže je potřeba nejdřív nakrmit ten národ. Tečka. A to se dá udělat. Ale bude to stát všechny nás úsilí práci. Hotovo. Tak. A Západ žádnou změnu už tě nebudu komentovat. Nemám rád tady tyhle názory. Bo po dobrém to nepůjde. Já to vím, Romane. Pokud lidé nepochopí, jaké nebezpečí, ano, Dublin, Istanbulská smlouva, mluvili jsme dneska o tom na Palackém náměstí. Kalousek. Aha, tady máme nějaký odkaz, tak se pak na něho podívám. Sany mě píše 500 tisíc, já to vím, plus minus, ano, je to tak, jak jsme se bavili. Přesně moje řeč o financích, ale když jsem to chtěl už před 4 lety rozjet, tak nic. Zdenku, nevím přesně, o čem mluvíš. Pavol Jursa, Jirko, držím palce, aj na nohách, děkuju. Tak, a ti na selský rozum zdravý názor neslyší, jsou to vrazi, ne, už ne, ne. Já tyhle názory neodmítám, prostě nebudu. Na ně nebudu reflektovat tohle. Drobní podnikatelé a lidé se, ano, vezl jsem kluka, co rozumí zemědělství, ten měl naprostou pravdu, znova rozjet zemědělství na vesnicích, to drobné zemědělství, že jo, prostě si představte, proč pro boha farmy, vajíčka, tak pane bože na vesnicích, tamhle pěstuje slepičky, ten chová slepičky, ten vajíčka, ten husy, Ježíši Kriste, je potom problém tohle z toho mít takový, ty si to představte tu kvalitu těch potravin, třeba jenom těch vajíček, když by se tohle znovu rozjelo po naší zemi, ve vesnicích, třeba právě jenom ty slepice. V těch chovech budou si lítat po zahrádce, budou mít tu svobodu, protože jsou to živí tvorové do prdele, kteří cítí. Seru vám na nějakou Evropskou unii a jejich kotce posraný. Takhle by se to mělo pěstovat, chovat ty slepice, protože to místo tady je. A ty finance na to taky jsou. Jenom se musí prostě přestat odstřihnout ty kurvy, ježišmarja, odstřihnout ty kriple politický od těch financí, a vydávat je tam, kam je potřeba. A věřte tomu, že ty peníze budou, že jsou ty prachy. Je jich tolik, že Česká republika by si s nima mohla dláždit silnice. To vám garantuju, je to tak. Takže drobný zemědělství, tyhle věci, ano, v tomhle tom je síla, prostě tohle lidi znají, umějí. Může to dělat prakticky třeba i důchodci samozřejmě, protože to není tak náročný. Takže máme vyřešený jeden problém, co se týče vajíček. Můžeme pokračovat dál, naše prasátka a tak dále, tyhle chovy a tohle, zase nevidím v tom žádnej velký problém. Jo, jestli se tamhle zbouval prasečák v Letech u Písku, víme proč, protože pan Schwanzenberg na to měl svoje zájmy, koupený pozemky a tak dále, další tunel, další bouda, zase ticho po pěšině, že jo, udělá se tam pomníček, tečka, který už tam notabene je.
Ale tak bohužel, tam se to zbouralo, ale zase jsou to jenom peníze, které se dneska dají vytisknout za pomlčí tlačítka tamhle někde v bance. Není problém, postaví se tamto, tohle, rozjede se to. Prostě já věřím, že tahle věc se dá obnovit. Nebude to hnedka, ale do 2-3 let se toto dá zmáknout. Takže tyhle názory, prostě, co tady někdo píše, že to nám nepatří, blábl, mě to vůbec nezajímá. Mě to vůbec nezajímá. Ono totiž stačí, dneska to řekl můj kamarád Martin Bem. Ono stačí tu Evropskou unii vlastně ignorovat. Protože co? Co udělají? Dobře, tak nám sem nebudou dávat ty dotace, které, jak tady někdo tvrdí, je mraky dotací, které hrnou k nám do té České republiky a my dostáváme víc, než se k nám, než by tam dáváme. No to je neskutečný blábol. Takže ať si ty dotace strčijou do zadku, jo? Ať si je tam nechají. A co dál? Vyhlásí nám válku? Postřílí všechny Čechy, Moravany a Slezany, protože budeme ignorovat Evropskou unii? Co udělají? Odstřihnou snad nás od elektřiny? Máme svoji vlastní. Vyrábíme ji my a prodáváme ji Němcům a Rakušákům za dumpingové ceny. A oni to vezmou a pak nám to prodají za jejich ceny. Já ano, nerozumím všemu. Nemám šanci, proba už jsem to řekl. Ale přestaňte mě vykládat, že to nejde. Je to blbost. Všechno je to o lidech. Tečka. Ježiš, co udělaj, Jirko, že na to ty něco změníš. Milej krtečku šmitlíčku Petře. Tohle myšlení si strč za klobouk. Ahoj. Tak. Dál, dobrý den Jiří, já ti věřím, ale s přesvědčováním naší mládeže. Ale to je Josef Wolter, to je zase další věc. Ano, školství zničili 4 generace dětí. Je to obrovský problém. Obrovský problém. Ale zase, když budeme mít tu moc, tak to můžeme změnit. Vyserme se už na své předsudky, na své volené straně, není čas řešit ho. Ano, přesně, jde o poslední pokus, jde o diktát a přežití. Já to vím, my tě máme rádi, Jarko, já tě taky mám ráda. Mám rád spoustu lidí a je tady mezi váma spousta lidí, kteří mám rád za to, jak mě píšete, jak mě pozbuzujete. Já se omlouvám, že ty zprávy na ně nejsou schopen odpovídat, jo. Tak nevím, mně se to seká, zvuk nejde. Ajajaj, už to zase začíná. Revoluce, Jirko, já už to vidím v tom nejhorším. Jiří, hlava, nech toho. Nedívej se tak na to. Je to, ano, doba není dobrá, je to špatný a bude ještě hůř. Víte co, ještě tohle vám řeknu. Úplně odbočím, od české politiky, od voleb, od těch kriplů, zlodějů, parazitů a tak dále. A vezmeme islamizaci, jo? Vezmeme tenhle ten problém, kdy teďka je ta hrozba pro tu Evropu, co se týče zaplavování Evropy, našich území, Evropy všeobecně, těma užitečnýma lidičkama, jo? Takže, už si nepamatuju přesně ty datumy, ale myslím si, že to bylo 732, Karel Martel zastavil nájezd z Afriky, Maroka, z těchto států, ve Španělsko, a ve Francii zastavil a ty šmejdy poslal zpátky. To byl Karel Martel někdy v tom 732, abych nekecal. Pak tady byla námořní bitva u Lepan. 1570, tak už si nepamatuju přesně. Zase, byla tam přesila těch galer, zase si mysleli, že nás dostanou po mořu, ne. Španělé, Portugalci, Angláni, bác, ty šmejdy jsme utopili. Křesťané porazili po druhé muslim islám. Přišla Vídeň 1683 a představte si tu šílenost, že na 150 tisíc
muslimů už vtáhlo celou Evropou a byli před brány Evropy, co představovala ta Vídeň, a půl roku to bránilo, to je neuvěřitelný, bránilo nějakých 15 tisíc občanů toho města, samozřejmě i z vojáky, ale všeho chuť těch lidí bránila to město, vydrželi do té doby, než přišla ta křesťanská armáda o síle 70 tisíc mužů, Švédové, Poláci, ale i Češi tam byli. A ty šmejdy zase z té Evropy vyhnali ven. No a ti šmejdi, kteří usilují dneska o tu Evropu, o tu islamizaci, vlastně si vzali poučení. A oni pochopili, že přepadením našich zemí to nepůjde, protože oni jsou tak tupí hovada, co se týče taktických schopností a možností, to na nich vidíte, že to nemají šanci dát. Po vodě, po námořnicku, no to taky nedají, nemají šanci. Nedokázali to ani obléháním. Dokonce dvojnásobná přesila prostě neměla šanci zničit evropskou kulturu. A ty šmejdy jsme hnali, co to šlo. No, tak oni vymysleli to, že potřebují do té Evropy ty muslimy narvat. Proto ta islamizace té Evropy. Proto ta úžasná politika té Evropské unie. To vlastně vymysleli. To je jeden puclík z toho jejich celkového plánu. Protože oni to mají samozřejmě rozjetý po více těch cestách, že jo. Ta další cestička je NATO, provokace Ruské federace. Jenom se na to podívejte, jak ty magoři pořád vykládají, jak Rusko támhle, Rusko tohle, Rusko agresor. Ne, Rusko nemá na 700 základen po celé zemi. Slyšíte dobře? NATO má přes 700 základen po celém světě. To je neuvěřitelný číslo. Rusko tohle nemá. Já vím o základně v Afghánistánu a v Sýrii. Dvě? Rusko. Agresor? Takže cestička přes NATO a přes rozpoutání války. Ale to taky nestačí. Jo, nestačí jenom ta islamizace, protože to budou boje. Ano, ta válka se tím vyvolá. Občanské nepokoje, občanské války. Ale furt je to málo. Jim to nestačí na tu destabilizaci Evropy. Musí být další a další pucle. A to další pucle jsou potraviny třeba, které dneska otravujou různýma látkama. To další pucle je otrava vody. O tom žádná, ano. Další pucle je otrava vzduchu. Další puclík, který máte, jsou léky a léčiva. A na schvál vyvolávané choroby. Jo? Další puclík máte nejrůznější viry, co ti šmejdi pouštijou do mezi lidi. Protože to není jen tak, že se vám z ničeho nic objeví virus ptačí chřipky, virus šílených krav. To je nesmysl. To někdo produkuje. Tohle všechno jsou ty puclíky, které směřují k ničemu jinému, než ke snížení populace na této zemi. A to musí přijít. Protože si uvědomte, jak se chováme k té zemi. Jo? My nežijeme v symbioze s přírodou. My to devastujeme, ten náš domov. A ty zmetci nahoře to vědí, protože tu ekonomiku, jak jedeme, prostě vyrábí se všechno na spotřebu. Jo? Říkám, devastujeme přírodní zdroje. Takže jednoho krásného dne, co tu zemi vysajeme jak citron, vymačkáme. A když si řeknete, že každý rok se rodí 30 milionů víc lidí, než umírá. Já jsem teďka viděl takovou úžasnou stránku a tam běžely ty číslička, jak ty lidi se rodí. To je strašný. Já jsem se narodil v roce 70 a bylo 3 miliardy 800 milionů lidí. Dneska za můj život přibylo na této země na 3,5 miliardy lidí. Za 47 let. Takže jednoho krásného dne to dojde do bodu nula. A oni potřebují tu populaci snížit. Protože těžko nás občany přesvědčí k tomu, aby jsme žili jinak. No. A to je všechno, to jsou ty puclíky,
který k tomu musí přijít prostě. Takže proto islamizace, proto okupace Evropy, protože oni opravdu chtějí vyvolat ty války, nepokoje, notabene další pokračování je toho, že tyhle šmejdi se tady začnou množit, tady naše chytré Evropanky se s nima budou pářit, jo? Jako ty opice někde tamhle v buši a ta rasa prostě zmizí a bude jednotná. To je důsledek, to není konspirační teorie. To má být důsledek tady tohodle všeho, co se kolem nás děje. A představte si, že přes to všechno my máme možnost tohle zastavit. Představte si, že jo. Jenom se jedná o tu jednotu. O tu naši jednotu, dostat se k moci, upravit ústavu, změnit zákony, nastavit ekonomiku úplně jiným směrem. Úplně jiným směrem. Máme tady chytré lidi. V České republice máme tak chytrý lidi, že to vůbec nedovedete představit. Patenty, vynálezy na nejrůznější věci. Energie, ta se dá čerpat úplně jiným způsobem. Atomovou energii nepotřebujeme. Všechny tyhle věci jsou vymyšleny. Všecky. Můžeme zachránit naši zemi. Stačí vytvořit příklad. Příklad České republiky ku příkladu. A pak pochopijou to Poláci, pochopijou to Rakušané, pochopijou to Bulhaři, Maďaři, pochopijou to i Němci. Ale chce to otočit ty kola těch dějin. A můžeme to otočit jenom my. My sami, my občané, my lidé. Zní to jako sci-fi? Vypadá to jako sci-fi? Ale je to tak. Bez toho to prostě nebude. Bez toho přijde jenom to, co chcou oni. Snížení populace. Nic, přátelé, mám takový pocit, že jsem to nějak přetáhl a já musím jít pracovat. Takže, zkuste třeba popřemýšlet o tom, o vašem okolí, jakým způsobem do toho zapojit lidi. Zkuste popřemýšlet nad tím, jestli opravdu pořád budete fandit těm svým politickým lídrům, anebo jestli nebude lepší donutit ty politické lídry, aby se oni sjednotili a sjednotili nás. O tomhle popřemýšlejte. Takže přátelé, nevím, jestli zítra budu moc nebo pozítří vysílat, jestli mě zase nezablokujou. To já netuším. Každopádně se připravte na to. Já jsem teďka zvoral jedno datum, musím jít znova přehlásit demonstraci. Připravte se na to, že buď to předposlední nebo poslední týden v červnu udělám demonstraci, podmínky vám ještě neřeknu, chystám ještě jednu další akci. Teďka vy, co jste v okolí Varnsdorfu, v pátek bude beseda se Zdenkem Chytrou a já tam budu taky hostem. V sobotu bude v Karlových Varech, tam to bude docela zajímavý, jsem slyšel od Zdenka. Takže vy, co máte možnosti, třeba auta, tohle chcete přijet, samozřejmě já budu jenom rád, tak se tam můžeme vidět. Přátelé, já vám popřeju dobrou noc, hezký večer, sladké sny, vy co už jdete spát, co jdete na kutě a rozloučím se tak, jak se rád loučím vždycky. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Dobrou noc, přátelé. V termínu 21. a 22. června je nahlášená demonstrace, kterou já a Zdeněk Chytra hodláme pořádat. Je nahlášená, tedy je oficiálně oznámená. A ten termín, když se podíváte na kalendář, je ve všední den. Nebudu tady s nikým polemizovat, že všední den nebo svátek a tak dále, to je naprosto bezpředmětný. Protože někomu se nelíbí svátky a někomu se nelíbí všední dny. Mně osobně tohle absolutně nezajímá. Proč já jsem řekl, že ve svátky demonstrace pořádat nehodlám? Nemá to absolutně žádný význam. Všední den je to čtvrtek a pátek. Kde se to bude konat? Bude se to konat na Klárově. A z Klárova bude mega pochod před Strakovou akademii.
Ta demonstrace je nahlášená na 2 dny. Ano, slyšíte dobře. Je nahlášená na 2 dny. Je nahlášená ve čtvrtek od 10 hodin dopoledne až do pátku do půlnoci. A je to to, jak jsem vás informoval, že vás požádám, že to bude mělo to být trošičku dřív, nebo více dřív dopředu, ale vzhledem různým okolnostem, bohužel, musí se i v téhle z těch věcech improvizovat. Takže je to více jak měsíc dopředu, bude se to teda konat na Klárově od 10 hodin 21. Ve všední den je to jasný, proč? No, protože ti naši zákonodární, s námi zvolení zástupci by ještě stále měli být v práci a já tak nějak tajně doufám, že se najde spousta z vás, který pochopí vážnost situace v naší zemi, vážnost situace, kdy se jedná o jisté smlouvy, jako je Dublin 4, jako je Istanbulská smlouva, jako je Marrakešská smlouva, jako je New Yorkská deklarace, a všechno tohle je zaobaleno do takzvaného globálního paktu. Všechny tyhle smlouvy, řeknu to zkráceně, ohrožují náš stát, ohrožují budoucnost našich národů, ohrožují budoucnost našich dětí. Víceméně už opravdu není na co čekat. Proto demonstrace 21. června v dopoledních hodinách, kdy my to nachystáme, a od 12 hodin budu chtít, aby jsme se tam začali postupně scházet. Vy, co budete moct, po vás prostě chci, vemte si dovolenou, a to na čtvrtek, pátek a do Prahy. Začněte si šetřit na tu cestu, našetřete si, prosím pěkně, věci na jídlo, pití, protože to myslím smrtelně vážně a chci, aby jsme tam vydrželi. Aby jsme dokázali to, co tady všichni potom voláte, aby měla ta demonstrace smysl, aby jsme udělali blablabla. To bude muset zákonitě nejpozději v září přijít. A to je opravdu ta veliká demonstrace, kdy bez pardonu budeme muset docílit toho, aby se naše vláda naprosto jednoznačně distancovala od všech těchto svinstev. Protože veškeré tyto smlouvy jdou proti zájmu nás občanů, proti občanům země Česká republika, proti národu českém, proti národu moravském a proti národu slezském. Tyto smlouvy jdou jednoznačně proti nám, občanům této země. A my musíme donutit, aby vláda tyto od těchto smluv odstoupila. Proto říkám, teďka v červnu musíme začít pracovat na tom a domlouvat se, jak to bude vypadat nejpozději, a to o nejpozději v tom září. Proto demonstrace ve všední den. Protože my musíme teďkom už jim jasně sdělit, co bude následovat, co po nich budeme požadovat. Proto chci, aby jsme tam přišli ještě v těch dopoledních hodinách, kdy něco si řekneme na Klárově, řekneme postup, řekneme program, řekneme, co chceme udělat, jakým způsobem, co chceme a jakým způsobem, čeho chceme a jakým způsobem docílit. Následně se vydáme před tu Strakovou akademii a tam budeme čekat na jednotlivé pány poslance, kteří by tam ještě měli být. A budeme je vyzývat jasnými a zřetelnými našimi požadavky, fakty a otázkami k tomu,
aby se nám vyjádřili jednotlivým bodům, které tam budeme specifikovat. Toto je účelem té demonstrace, která by měla proběhnout v červnu, kdy budeme klást jasné požadavky, odůvodníme je, proč to chceme, proč se nám nelíbí, co provedla vláda v demisi Andreje Babiše, co provedli europoslanci na půdě europarlamentu, a budeme jasně deklarovat to, co si nepřejeme a co po nich chceme. A dáme jim jasně najevo, že to budou muset splnit do toho a do toho datumu, a že pokud se tak nestane, tak za to, co bude následovat, si budou moct sami. Proto demonstrace 21. a 22. června na Klárově. A není to všechno. Chystáme se Zdenkem i další překvapení, které vám sdělíme postupně. Protože samozřejmě zase organizace a tady toho všeho nebude jednoduchá. A všechno se taky samozřejmě bude odvíjet od vašeho přístupu. Protože i po vás budu chtít, abyste splnili určité úkoly, které budou důležité. Protože budou souviset s tím, co vlastně budeme chtít učinit tady touhle demonstraci a docílit touhle demonstrací toho 21. a 22. června. Takže, co k tomu ještě dodat? Snad jen to, že se víceméně opakuji a říkám pořád a pořád dokola jedno a totéž. Pokud se nesjednotíme, pokud nenajdeme tu společnou řeč bez ohledu na to, kdo jaké straně politikovi důvěřuje, fandí, prosazuje, ničeho nedocílíme. Pokud politické strany, které jsem již vyzval, jako je SPD a KSČM, pokud jistí politikové, které jsem již také jmenoval, nepochopí, že jednání politických stran jde proti zájmu této země a proti zájmům občanů, nepřispějou tím pádem svojí osobou ke sjednocení, stávají se nepotřebnými. Jestliže politické strany, jež se jmenoval, a politiky, jež se jmenoval, nepochopí důležitost tohoto volání našich prozeb, stávají se zbytečnými. A je to pořád o jednom a o tom též, a to jsme my, občané. My se musíme tedy sjednotit a my musíme dokázat tu jednotu, kterou budeme potřebovat k tomu, aby jsme dokázali zvrátit to, jaké ty svinstva chce, a oni to schválí, tomu věřte, schválí tyhle otřesný odpornosti, co se domluvili o nás bez nás. To, co momentálně vykládá pan Babiš na svém Facebooku, je bohapustá lež. To, co prohlásil ministr vnitra v demisi, pan Lubomír Metnar, je lež. Protože kdyby to teoreticky bylo takzvaně upečeno pouze na půdě OSN, tak je tady spousta států a zemí, který neplní to, co OSN nařizuje. Nemají z toho žádnej vítr, ale v našich podmínkách je problém to, co udělali europoslanci a schválili jisté věci na půdě europarlamentu.
odsouhlasili jisté věci na Europarlamentu svým hlasováním, svým zvednutím ruky ano. To je problém. A jestliže říkám, chceme tohle zvrátit, je to jenom na nás občané. Pokud nám s tím nepomůžou samotní politici a jisté strany, nikdo jiný než my nejsme schopni tomu zabránit. Takže znova, 22. června vás žádám o to, abyste si vyřídili dovolené ve svých prácích, ve svých závodech, ve svých podnicích. Našetřili potřebné finance na to, abyste mohli strávit ty dva dny v té Praze, aby jsme ukázali jednotu a konečně probudili tu sílu, kterou probudit musíme. Já se Zdenkem a s přáteli proto uděláme maximum, naprosté maximum, aby jsme tuto demonstraci propagovali, jak to jenom půjde. To ostatní, co se týče účasti, bude záležet na vás. My vás vyzýváme, my to dáme dohromady, my to zorganizujeme, naplánujeme, ale jestli to bude mít smysl, záleží jen a jen na vás. Na každém z vás, na každém jednotlivci, který je už probuzen. Klikáním, lajkováním se nic nestane, nic se nezmění. Jenom vaši fyzickou účastí je možné to, o čem se pořád bavíme. A to o změně nastaveného směru v České republice tak, aby se začaly dít věci pro občany a ne proti občanům. Znovu tedy opakuju, 21. 22. 6. od 12 hodin toho 21. vás vyzývám, udělejte si čas, podřiďte tomu naprosto všechno a přijďte do Prahy. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Nashledanou, přátelé.